No to není až tak jako pro teenagerů, ono to je spíš pro ty mladší, že jo? takže to, jsme, to jsme jako nikdo moc nepochápali, proč tam dali jako že jo, pornohrečku prostě. Ale nakonec jako Silvinka, to je moje oblíbená, to je moje pusinka. Za druhý já trpím prostě na panický a taky. Já jsem ho nejdřív neměla ráda z těch sociálních sítí, on mi takový mm -hmm. A pak najednou, jak jsem jako začala tak, že jo, být v tom tak tak on mi začal jako komentovat Tiktoky na follow, Follower Ty jsi vtipná, já se počuji, to je super. Dobrý den, já jsem Lea Součková a mým dnešním hostem je Simona Tvardek alias výherkyně reality show Lighthouse like 3. Děkuji, že jsi přišla. Jo, já jsem ráda. A <laughs> jak se cítíš jako výherkyně? Usíná se ti s půl milionem na účtě líp? No, půl milion na ještě nemám, ještě mi to nepřišlo, takže super. Dě děkuji, Primo. Je to fakt pecka. Takže... no, ale jako na se mi fakt dobře, že jo. Ten pocit. Ten pocit, že jsem jako, že to vyhrála, i když jsem tři by se dělala hovno, v podstatě. A jak probíhaly oslavy? Ono, že to vlastně 14 dní od toho, co jsi se dozvěděla, že jsi výherkyně, když televize to bylo teprve minulý týden, mm -hmm. tak jak jsi to oslavila? No, já jsem přiznám, já jsem chlastala celý týden, já jsem byla normálně ožrala každý den, jako ne oželala, až tak, ale Zapíjala jsem to celý týden, takže teď mám takový menší detox, že si dám drinčík, dva a stačí, to je můj detox. Já jsem právě četla, že čekáš až na Království až, kde si to jako by nahradíš, je to tak? No já jsem si řekla, že jako brzdím si pitím mm. do toho Království Tadeáš, ale tam taky moc pít nebudu, protože tam budu mít svůj první takový skromný DJ setík, snad se mi to mm. podaří udělat. Do té doby, mám na to jako krátkou dobu, na protože jsem to nikdy nedělala, takže nějak to jako nastříhám, pomůže mi Honzíček, který nám dělá jako děláme ikony z Moravy, děláme merch a takhle, takže on je takový pomocník. A až se ti teda připíše ta výhra na účet, tak co s tím uděláš? Budeš mít půl milionu, tak jaký máš plány? No tak já se přestřeluju do Prahy, to je první věc. Zainvestuju že jo, do, do těch věcí na, na to DJování, na to mixování, ty hudby a no, tak... Takže plán, plány, jsou nějaký. Ne? No nějak to budu, budu že teď dělat vlastně podcast, takže prostě nakoupím jakože nábytek, vybavím nějak studio, protože to budeme dělat ve stejném studiu jako ikony z Moravy, mm -hmm. takže studio mám, všechno mám, akorát to stačí zařídit a můžu jet. Ty jsi vlastně už v jednom z dřívějších rozhovorů pro Extra CZ říkala, že s tou výhrou tak nějak jako počítáš, ale že vždycky se může něco stát. Každopádně, když už se tam stáli na tom místě, čekali jste na vyhlášení, Obávala jsi se toho, že náhodou by to prostě nemuselo být a že to třeba získá někdo jiný? Jo, já jsem, já jsem jako už ten poslední měsíc, už to bylo takové jasné, že to vyhraju, už to bylo takové, že no dobré, Lukáš prd že tak už jí to dejte, tak už jí to dejte. A takhle, no ale ten moment úplně předtím jsem byla taková na váškách, protože oni nám jako by dva týdny předtím neukazovali ty tabulky, takže mm. jsem nevěděla, jak na tom jsem v tom diváckým. Počítala jsem jako, že jsem na tom tak jako stejně jako předtím, že jo. Ale v ten moment, když jsem tam vstála, tak jsem takhle, Ty on přijde a on řekne, Ljuba! A já, no to ne, takže, takže já jsem si nepřidávala ani žádný, jako, nějaký proslov, nic takového, takže to potom to tak potom vypadalo. Já nevím, jestli jste ten díl viděla, ale já jsem viděl, Viděla jsem a výhro teda přidal Tadeáš, Očekávala jsi i, že to bude právě on, když je to tvůj nejlepší kamarád, pro tebe to muselo být dvojí radost, že vlastně tam vidíš jeho a ještě ti předáš šek s půl milionem korun. No, tak já jsem jakoby, my věděli, že to přijde dát Tadáš, protože že jo, ve dvojce to dával Jenis, takže jakoby vždycky ten výherce předešle série, tak to přijde jako předat. Bylo to takové hezké, protože on jako celou tu dvojku, pokyže co jsem přijela do dvojky na návštěvu, tak chodil kolem, toho, kolem těch lidí ze štábu a blaku. No ta bude v té trojce, ta je dobrá, ta je super, že? Ta je zábavná a vždycky tak Takže on mě tam v podstatě jako takhle hodil do vody a řekl mi plav a já jsem doplavala až k půl milionu, takže to bylo takové hezké, že tak ukončil. Ty jsi i v minulosti říkala, že právě za to, já jsem se si i byla pro radu, než jsi šla do o tom, jak se máš chovat, jaký pokoj si máš vzít a celkově co udělat k tomu, aby, aby si vyhrála, protože on vyhrál předchozí řadu. Plnila jsi ty jeho rady? No tak pokoj ten se mi nepoved. To byla bída. Tam jsem mi hned na, na naštelovala Hanka Gilnarová s Ljubou. Nakonec teda Ljuba skončila u mě dole v, tam v té boudě psí. Hrozné ty voda. To bylo prostě zde dřeva postele na Taká psí budka, ale bydlo se mi tam dobře zadarmo, že ty tři měsíce. No a vlastně jako taková největší rada, kterou mi tady až dal, tak bylo jako ať se chovám tak, jak se chovám normálně. Což jsem dělala. A je to. A myslíš si, že právě to vítězství je díky tomu, že jsi byla nejvíc real z těch všech lidí? Jo, je to tak. Kdo real podle tebe nebyl? Těšíš. No tak to, na čem jsme se zhodli jako se spoustou lidí a co viděli jako i diváci, tak real na, jako na, té, na tom levelu, nevím, jak to mám popsat, ale třeba Vojta Medlen, tak ten, prostě úplně ve spovědnici mluvil, že úplně spisovně, úplně všechno a pak mm -hmm. prostě mezi náma se bavil úplně normálně. A to jsem říkala teď ty vole na podcastu, že nejméně real mi tam asi přišla jako Hanka, tak jako... Mm -hmm. a to neměla vyhrát ty, komu by si tu výhru přála? Mimo Lukášovi, tebe? Lukášovi určitě. Ten, ten vždycky prostě už ten poslední měsíc, když jsme se prostě viděli, že už je nám na hovno obou, prostě, že to bylo nejhorší, tak jsme vždycky se přišli, tak jsme se tak obejmuli a bylo to v pohodě a jsme se prostě vždycky pokecali a tak, takže Lukáš je takový můj největší oblíbenec prostě z celého Lakehouse. Voláme se si do teď prostě chodíme ven, že jo, děláme stračky, je to super. Je někdo z účastníků, kdo tě třeba naopak jako zklamal nebo naopak překvapil? No tak třeba ta Hanka Gelnarová, tam je trošku tak zklamala, to já jsem tam šla s tím, že jako jo, ostravačka, tak ta bude dobrá. No a potom ty jsem tak jako... Nevím, že ona na mě jako v té vyleba jako hodná, dobrý, a takhle, ale potom ty jsme s ní a i s Tadáša to probírali, že jsme prostě jednou točili prostě v Brně ikony a teď jako projíždí Tadáš TikTok a tam nějaká její kamoška prostě tam dávala nějaké, že, lidi, co mají rádi Simonu a Tadáš, že jsou jako nebo takového a byla tam prostě i Hanka v tom videu a ona nám pak říkala, že no, no, to jako já jsem neviděla, co tam napíše, bla, bla, bla. A pak třeba včera nebo kdy, tak jsem se dívala na TikTok a byl tam prostě jakoby ústřížek z toho dílu, kdy jsme měli tu podpisovačku ve žlutých lázních. Mm -hmm. A tak jako jsem byla, jako, tak se podívám jako na ty komentáře. A tam prostě všechny komentáře úplně jako hezký, že jako, že, že ta je hodná, ta je hodná, byla, A pak tam byl jeden škaredý komentář a to bylo, že úplně. No na, na fanoušky úplně jiná, v realitě se úplně nepříjemná, byla Tak jsem se podívala, kdo to napsal, to byl prostě brácha Hanky Gelnarový tam napsal takový komentář, jako. Mm -hmm. Takže jako ona na mě možná byla hodná, ale potom to jde vidět, že jako kdyby se o mě s těma lidma bavila jako hezky a tak, jak se ke mně chovala, tak oni se o mě asi nemyslej tady tohle. To. No. Ve Vili začátku s váma byla Dominika Myslivcová, kterou ale později nahradila Sylvie Dilej. Ta vlastně v minulosti natáčela filmy pro dospělí. Jaká byla pro vás? Jak bylo to pro vás překvapením, že tam dali právě takovouhle osobu? Hodí se to do reality show pro teenagery? No, ono to není až tak jako pro teenagery, ono to je spíš pro ty mladší, že jo? takže to, sem, to jsme jako nikdo moc nepochápali, proč tam dali jako, že jo, pornohrečku prostě. Ale nakonec, jako Silvinka, to je moje oblíbená, to je moje pusinka, to je strašně hodná, je taková, nevím, že ona kolikrát třeba, uh, když tam do mě jeli třeba něco, že prostě, když odešel ten David, takže jsem jako, ne, že mi to nebylo líto a bla bla bla, tak ona byla prostě jediná. Ze všech těch lidí, kdo se postavil a řekl: Ne, každý to má jinak a prostě každý ukazuje emoci jindy a za vzaj jiných okolností, a když si ona prostě taková, tak je taková. A že ona prostě po každý se jako dokázala mě zastat v čemkoliv prostě. Uh -huh. Takže to jí cením. Uh, to, trošku jsme zabrousili k tomu, že někteří účastníci si stěžovali na to, že určitý scény, které byly v televizi, byly hodně vystřežený z kontextu. Stalo se to i tobě? Moc ne. A jako mě, já jsem prostě vždycky řekla tak, jak to mám, tak, jak to cítím a nechci znít tak jako nějak jako, že jsem super, ale jako, že já vždycky, jak to řeknu, tak, jak to je, tak já to prostě řeknu tak, jak to je a je to zajímavý, že jo. Takže oni to tam prostě dají vždycky celý a nějak mi jako nevadilo, že jsem třeba někoho dotknu nebo něco prostě, protože tak to je a tak to mám, tečka. Vy jste byli ve Vile 24.7 pod dohledem kamer. Jaký to je? Dá se na to zvyknout? Jo, já jsem si na to zvykla. Zvykla jsem si na to, že musím spát v pyžamu. Mm. <laughs> to bylo takový vtipný. A jako člověk si řekne, že ježište, to je jako, že tam budeš prostě, že ho tě natáčejí, když spíš, prostě a tohle. Ale pak ti prostě dojdeš jako do, do televize, asi daj to zajímavé a je to tam prostě, když se něco děje nebo mm. tak. A asi ti tam ne, nedají, jako když tam večer projíždíš TikTok a pokuřuješ vapík před, před spaním, jako to, to mm. asi nikoho nezajímá, že jo. A uměla by si říct jeden nejlepší moment, jednu nejlepší chvíli, kterou se tam za ty tři měsíce, co se tam vlastně byli, jako zažila? Tak výhra. <laughs> to bylo dobré. A na týden, na který jako hodně ráda vzpomínám, to je jako celý týden, není to jako to, ale tak to je ten asi třetí, myslím. Uh -huh. A to byl nějaký ten týden s tou rodinou, jak tam bylo to téma, jak měla Lukáš a David prostě do stejného pokoje. Uh -huh. Tak to mě jako bavilo, protože my, jsme takový... My tam Takže dělali dá se prostě. Dá se říct, že tam právě vznikl ten váš vztah, jak si říkala, že dotečka si voláte, tak tam už jste se nějak jako zblížili. No tak my se známe jakoby s Lukášem, se se znala úplně nejvíc jakoby ze všech z, z Vily, předtím, než jsme tam vlastně šli. A musím říct, že jsem na něj teda jako změnila názor, že jsem si říkala, že jako jo, znám ho, je to takový degeš, ale jako on je fakt prostě hodný kluk, ty jsem mě jako otevřel takhle, já jsem se otevřela jemu a ty jsme prostě jako fakt close a je to hezký. Takže nejlepší moment si řekla. A umíš naopak říct nějaký pro tebe nejhorší nebo třeba nejtěžší moment, který jsi tam zažila? Jo, tak... Ježišmarja, <těpil> mamka mi volá. Počkej, já to zvednu, bo ona jí nevolá já to No, mamko, já teď natáčím rozhovor. No, v Praze nejde elektrika, viď? Tady nešla dlouho, no. No, ne, nejedu, nejedu, sedím metra hovno. Už jde? Tak už přijde. Dobře, dobře, tak já jdu odpovídat tady na sexy otázky. Dobře, pa. Prostě nebudu mluvit, to v žádném případě. Jo, budu. Dobry. No, dobrý, tak, ta otázka byla to nejhorší, že jo? Jo, tak, tak, to řeknu nebo, znova. tak jo. Takže nejlepší moment si řekla a umíš říct naopak pro tebe nejhorší nebo naopak nejtěžší moment, který jsi tam zažila? No tak úplně nejtěžší, nejhorší moment, z kterého jsem byla špatná, pak třeba ještě jako dva dny, Potom, tak to bylo ten týden strachu, to bylo úplně na začátku, to jsem mm. ještě nebyla. Za první jsem nebála taková jako otrkaná, že? a za druhý já trpím prostě na panický ataky. A mě to spouští prostě to, když jako cítím nějakou bezmoc a vím, že prostě budu cítit strach, že se budu něčeho bát. A to byla zrovna ta bojovka, jak jsme šli do toho lesa. Mm. A tam jsem byla teda jakože s tím Sebastianem. A on se, do, on se, do, toho tak jako opřel, že půjde sranda. A já se teda nebojím, jako, že jsem věděla, že tam budou nějaké bubáky, strašidla na mě tam a tohle. Ale už jenom to, že jsem prostě věděla, že jako to bude takový, jako, že se budu lékat a takový, tak to bylo těžký. A potom tam byl prostě moment, kdy jsme jako zacházeli do nějakého toho sklepa, tam někdo do toho podzemí a já jsem mu prostě po, po cestě tam se mu prostě říká, že ne, já fakt nemůžu, já prostě na to trpím, já to nezvládnu, nezvládnu to. A on prostě jako, ne, to je dobré, prosím tě, blblblbl. A pak, když jsme došli k tomu sklepu, tak on mě tak jako začal, že on mě prostě chytnul za tu ruku, že tam půjdem, a já se mu snažila jako vysmeknout a on mě tam aj tak prostě na tu sílu tahal a byl to fakt jako nepříjemný blbý Já tam jsem prostě chytla ten panický záchvat a jako i ten týden byl úplně debilní v tom, že já jsem uh, tam neplnila půlku těch úkolů, protože to bylo se strachem, že jo. Protože jsem třeba nešla do té krabice s tou myší, kterou jsme tam měli do konce série, tam prostě jsme ji tam krmili, měli jsme ji A pak už to bylo jako, že, že, i ta produkce to vnímala, takže jako že to je jak to tam ona tam nedělá ty úkoly, bla, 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 Ale pak, když jsem to třeba režisérovi vysvětlila, tak bylo jako v pohodě a prostě jsem si třeba omluvila tak a bylo to jako hezký. A nějaký jako konfrontace, protože několikrát se tam s ostatníma účastníky, a nemyslím jenom tebe, ale často tam vznikly nějaký zbytečný až jako kauzy mezi různýma dvojicema, tak na něco takového vzpomínáš? No tak tam bylo velmi hodně zbytečných momentů, takových... Například? Například. První díl, když se mnou Vojta. To hmm. jsem absolutně nepochopila. Bylo to úplně mimo a já jsem z toho hlavně byla úplně špatná ten den a to mě jako rozhodilo hodně, protože jsem byla jako ty tak teď budu pro tak čas pro minutím, že prostě já tam přijdu a hned první díl už se s někým hádám, jako, což absolutně nebylo jako můj jako moje intention, že jo, prostě, protože já, já, tam nechtěla se hádat, že jo, prostě přijít tam a hádat já se. Já jsem tam šla s tím, prostě, že tam budu vycházet 8 lidmi nebo ze sedmi, prostě tři měsíce a on se do mě prostě opřel takovým způsobem ještě tak nesmyslně jako ten první den, tak to bylo takový debilní a potom jako, jak se tam celý vyhrotil s tím Sebastiánem, mm -hmm. Jak prostě jak jsem se vyjádřila o Davidovi a takové věci. Já jsem, já Ale se, omlouvám, se já jsem měla pravdu. Já jsem měla pravdu prostě. V obou momentech jsem měla pravdu a je to tak. Tečka. Ty jsi si odnesla jednoznačnou výhru, ke který tě ale dotáhly vlastně tvoji fanoušci. A naopak vlasování ve Vile, v hlasování soutěžících si skončila úplně poslední. Uvědě. Čím si myslí, že to, že, že to bylo jako, že jsem byla nejméně sympatická nebo tě považovali za největšího soupeře, tak tě prostě chtěli schodit dolů. Nebo jak to vysvětlaš? Nevím, no, já jako to, to hlasování v té Vile, tak to bylo takové, že. Já nevím, oni mi vždycky dávali prostě dislike za to, že jako neplním challenge a tady ty blbosti, tak to jsem byla jako, no co by, tak neplním, hmm. tak neplním. No tady až říkal, že to bylo kvůli toho, že jsou nepřející, to já zase jako nechci jako říkat, hmm. že jo, a takhle jen celé nevadí. Jak mi to asi jako ne, nepoškodilo. I tak tě vlastně vytáhli tvoji fanoušci, tak Jenom čím si naopak myslíš, že jsi si získala pozornost těch fanoušků? No tak jako ty lidi hlavně bavilo to, že Prostě že ty moje spovědnicové momenty a že prostě řeknu věci tak, jak jsou a na nic si tam jako nehraju, prostě. Na Hance jim třeba pak vadilo, že je tak jako soutěživá a tohle, což prostě v podstatě pro mě jako pro diváka, kdybych měla být jenom jako divák, tak já bych to taky vnímala prostě tak, že ona tam v podstatě dělá nic, akorát prostě soutěží. Dělá ty hry prostě tak, jak se mají dělat a jako spousta lidí do mě jako jebalo, takže... Ona to neměla vyhrát, ni ona tam neplněla ty challenge, a vůbec se nesnažila v té vile a měla úplně byla úplně poslední ve vile, bla, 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 Já jsem to od začátku brala tak, že to je televizní pořad, na který se mm -hmm. budou dívat nějací diváci a mojím úkolem tam bylo prostě zabavit toho diváka a ne tam jako vyhrát challenge do tře prdel dětsku nejlíp, jako. Prostě já mám zabavit nějaký diváky prostě v televizi, že jo? Což já jsem dělala od začátku a... Povedlo se. <laughs> Povedlo se, no ty jsi vlastně od samého začátku po odkrytí účastníků Lighthouse 3 byla považována za favorita, ať už s ohledem na lajky, když tam jsi byla ty a podobně. Nebylo to pro tebe svazující třeba? No vůbec. Vůbec jako. Já jsem na začátku byla flop celkem v tom, v tom diváckém hlasování, jsem byla opět dole, protože jsem byla taková že jsem moc jako nemluvila, byla jsem taková... ale pak jsem se teda rozjela po tom třetím týdnu v tom třetím týdnu už jsem to začala rozjíždět trošku, tak to bylo dobré. Ale nevím, no jako i, i, na těch lidech ve Vile bylo prostě vidět, že čekali to, že já budu prostě od začátku hned první v diváckým a takhle, takže ty první dva týdny, co nám neukazovali ty, ty hlasy, že jo, tak byli takový jako hodní na mě a takové, prostě si jako byli kamoši a tak. A pak jak viděli, že jsem prostě dole, tak mi přišlo u některých, že to prostě začali brát jako hru prostě, jako že jo, tak teď už na tebe seru prostě, teď už nepotřebuju tady volet být kamoška s tebou, a takhle, no, což se jim teda nevyplatilo. Což se... <laughs> že pokaždé, co se do mě jako někdo takhle opřel, tak uh, nevím, jestli jim to jako nedocházelo, nebo mm. já nevím. Ale jako většinou, většinou prostě to vypadalo tak, že prostě jenom ze mě chcou udělat idiota, prostě a takhle, ale jim nedocházelo to, že jako já mám prostě 50% toho diváckého hlasování a když oni půjdou prostě proti mě, tak mm. 50% lidí půjde proti ním. No tak. Ty máš strašně silnou fanbase. Setkáváš se na paky třeba s hejtama? ani moc ne. A kdyby jo, tak jak byste se s něma popasovávala? Brala bys to? No tak jako, ja, no, jako, na začátku, když jsem začala natáčet na TikTok a bla, bla, tak to jako na mě bylo hejtu hodně. Ale jako já se omluvám, ale prostě po každé, co někdo napíše nějaký takový komentář, tak jde prostě vidět, že je na tom inteligenčně trošku nízko. A kdy ty jsi vlastně začínala natáčet na TikTok? Protože do velkého širšího podvědomí jsi se dostala teďka díky Lighthouseu i předtím, ale Lighthouse tě přece jenom jako zase víc vyšvihl. Kdy jsi začala natáčet? Ty to bylo tak březen 2021, já jsem vždycky prostě postovala na sociální sítě jako takhle pro kamarády a takhle, úplně v podstatě to samý. Ale první video, který bylo tak jako virální na TikToku, tak to jsem poslala v březnu 2021. A od té doby jsem to trošku rozjela, no. Ty často zmiňuješ to, že tvoje maminka pracuje ve školství a i třeba její žáci na tebe práskají občas, nebo říkají, co si kde udělala, neudělala. <laughs> Jak ona vnímá tebe a tu cestu, kterou jsi se rozhodla jít? Jo, tak moje mamka mě miluje, jo, to, to je moje srdíčko, moje mamka, to je <laughs> láska. A ta prostě, po každý, co jsem, i když jsem prostě chtěla odejít ze školy a jít prostě na dálkový do Prahy, <laughs> tak prostě mi nebránila a byla jako, jestli to chceš dělat, tak běž. A jestli, jestli jako dokážeš z toho žít prostě, jestli z toho dokážeš něco vybudovat, tak běž a prostě to udělej, že jo. Moje mamka je fakt jako, že ona mě podporuje ve všem a takhle. Akorát zase, jak mi tady volala, tak nem, nemus prostě. A nepí, a nepí. Ale jako, že ona dokáže překousnout a jako vidí, že mě mají ti lidi rádi a že prostě to dělám od sedíčka, že prostě neštímu děti, mm -hmm. dětím, ale ty jsi teda vybrala vlastní cestu, ve které se ti daří, ale kdyby se ti v ní tolik nedařilo, co by se dělala vlastně jiného? Nevím. Neváš to já, prostě, já bych nedokázala být v normální práci, já mám silné ADHD, já bych nedokázala plnit věci prostě na čas, bla, bla, bla tady to, i, i teď to nezvládám. A já bych asi normální práci asi nedokázala dělat. Já bych asi malovala ty obrazy, dělala něco jako uměleckého, ale jinak to bych byl byl by byla asi ztracena. Ty jsi právě mě. zmínila, že máš ADHD a vlastně kvůli tomu jste se taky v tom Lighthouse často, často dohadovali, protože on, ty jsi říkala, že oni to nedokázali pochopit. Co přesně se tam dělo a co přesně jako ty lidi nechápali? A... No tak v součástí toho mého ADHD je prostě třeba, že nevnímám jako čas, mm -hmm. takže já když prostě vstanu a jsem jako jo, tak že jo, 20 minut mi trvá vlasy, 10 minut make-up, tak dobře, tak to mám půl hodiny. Ale už mi nedochází, že prostě já mezi tím si zapomenu něco v pokoji, tak se proto musím dojít do Takže já jako nevnímám ten čas takhle, jako nějak objektivně, takže to byl problém třeba s tím, že jsem chodila pozdě a takový. Plus, jakoby já nemám moc jako filtr, nevnímám prostě autoritu a občas prostě nevím, co se hodí říct, co se nehodí říct. Takže jim prostě vadilo to, že jsem jako vulgární a že prostě tady ty věci, že prostě mm. mluvím tak, jak mluvím a že to prostě říkám věci tak, jak je říkám. A já jsem tam prostě jednou to ten se nějak jako u toho stolu, ale to se hrotilo úplně něco jiného, prostě, že Lukáš na mě byl zlej ten den, ale my jsme si to potom vyříkali, protože Lukáš taky neměl prostě super den, oba dva jsme měli úplně debilní den a prostě mezi sebou jsme to potom jako vyříkali a jako dalo nás to blíž k sobě a bylo takový hezký potom, ale jako Hanka s Vojtou tam potom začaly řešit to, že jako jak se vyjadřu a tady toto a jako i prostě v té jako běžné konverzace. A já jsem jim tam prostě řekla, že už tři roky chodím jako psycholožce, že se snažím s tím něco dělat. A oni oba dva tam prostě řekli, no ne, ne, a tak jako mohla by se jako snažit trošku víc, jako, jako já už se snažím tři roky, mm. že? A potom to viděli i ti lidi. A ten týden, co se ten díl třeba odvysílal, tak v pátek potom Hanka mi říkala, no a mě, mě to jako mrzí, že jako jak ti lidi mi píšou, že jako jsem byla zlá na tebe a takhle, a že jsem jako piča a takové. A já jsem mi řekla, Hanko, ty se schovala jak píča. Co já mám dělat? Mám jako jít na, na storyčka, být jako, no tak lidi, tak nebuďte jako na tu Hanku, no ona byla píča, ale tak pojďme jí to odpustit. Ne, prostě, když se nějak chováš, tak musíš počítat s tím, že ti lidi to uvidějí a musíš počítat s tím, že oni si to nějak přeberou. A když nedokážeš vypočítat to, jak oni si to přeberou, tak bohužel, smula. Právě tady v tom se tě hodně často zastával Tadeáš, který proto má pochopení, jak si sama i v jednom rozhovoru pro Extra CZ i zmiňovala, že on jediný má to pochopení. Jak by si popsala váš vztah? Protože lidi vás hrozně často spojují, mluví o vás jako o ikonické dvojce. Jak, jak, to máte? No tak my se s Tadášem sice neznáme jako dlouho, my se známe prostě od léta, že jo? Ale to je prostě člověk, co včera, nebo včera večer, jak jsem mu psala, jako přála k narozeninám, tak jsem prostě napsal jednu historičku, že to je prostě kluk, co mi položil celý svět na dlaně a řekl mi běž, běž. Mm. Tak jako on prostě, že jo, i před jsem, tak já jsem šla s ním na to dálkový studium, prostě na, na jako do té Prahy a takhle, a nevydělávala jsem nic v podstatě a on prostě mě nechal bydlet u sebe, prostě furt tam bydlím, že jo, doteď. Mám prostě jeho klíče, reálně mě živil, je to prostě magor. Takže jako my, my máme k sobě úplně neskutečně blízko a je takové moje srdíčko. No. Takže tím, že ti položil svět na dlaň, si myslela právě tady to, že ti vždycky prostě pomáhalo mě pro tebe pochopení. A je to i ten důvod, proč jste si vy dva tak jako sedli. No, to je právě, že to jsme řešili třeba i ten Vojta, jak mi tam říkal, že ještě se chováme jak Tadeáš a takové. To je prostě úplně neskutečné, že prostě Tadeáš je z Havířova, já jsem z Frýtku místku. To je prostě velmi podobná kultura a tohle. A plus jsme velmi podobní jako tou osobností, my zase prostě hledali tak dlouho, až jsme se našli. Takový dva blázni. On byl vlastně zároveň tvůj největší fanoušek v Lighthouseu. Fakt den, tě jo. sdílel, podporoval tě, což je strašně hezký. A dá se říct i to, že za tou tvojí osobou stojí částečně třeba on, že tě ovlivnil nebo? Jo, tak to je jasný, jako když jsou dva kamarádi, že jo, a tráví spolu tolik času a dělají v podstatě to samý, že děláme to stejný, tak jako jsme se ovlivnili, tak jako navzájem hodně. A jak mi to nevadí, ani mu to nevadí. Máme se dobře. Vy jste teda hodně dobrý kamarádi, ale nedávno jste spolu rozjeli i vlastní show Ikony z Moravy. Jak se vám spolu spolupracuje i po té pracovní stránce, protože to je něco úplně jiného a často to třeba dvojici jako rozdělí, tak zvládáte no, to? To je hrozné, no snažíme se o to, aby vás to nerozdělilo, ale já, já zapomínám to promovat na storičkách, Fur prostě já něco prostě zapomínám, nedělá blablabla, furt mě je za to, že budu potichu na té show a takhle, ale myslím si, že my tím, jak jsme stejní a všude chodíme pozdě, tak třeba my, když máme natáčecí den, tak přijeme třeba o hodinu, o dvě hodiny pozdě, už tam sedí, že jo, kameraman, tak tam sedí, jo, tak co, tak co se děje. No, takže my jsme takový podobní, že my, si se jako dokážeme věci jako rychle odpouštět a tak. Takže tak. A umíš říct, jak vy dva jste se teda poznali, ty jsi říkala, že to bylo v létě, tak kde se to stalo? To bylo, no, já jsem ho nejdřív neměla ráda z těch sociálních sítí, on mi takový mm -hmm. a pak najednou, jak jsem jako začala, tak, že jo, být v tom povědomí, tak, tak, on mi začal jako komentovat TikToky, dám mi follow, že opět. ty jsi vtipná, já se počůrám, to je super a takhle, tak potom mi dal follow na Instagramu a já jsem tam měla zrovna takové ty otázky jako na storičko, A uh -huh. mi tam napsala, ať přejdu do Prahy, že mě namaluje a to je třeba takový jako rostomilý, to, tady vždycky všude říkám, že poprvé, co mě Tadáš jako maloval, tak to bylo na promošu Like u uh trojky, -huh. takže to bylo takové symbolické, takové hezké. No, tak potom jakoby, on mi psal, že jako, já jdu za rodinu, budu v Ostravě, bla, bla, bla tak jsme prostě šli já, moje nejlepší kamarádka, on a jeho dvě sestřenice, jsme šli do na jídlo do, do, Karolíny, do Ostravy, tak jsme se tam šli najíst a jsme si úplně dlouho pokecali a strašně jsme si jako sedli, takže jsme se pak vydali potom. A už jste si zůstali. <laughs> a už jsme si zůstali. V jednom z dílů Lighthouse vás navštívil běžtec, který ti řekl to, že vaše cesty s Tadeášem se do budoucna rozdělí. V tobě v ten moment hrklo, což bylo viditelný. Bojíš se toho, že bys to opravdu mohl stát? To nevím, no my, my, jako my se nehádáme nějak úplně, že se třeba pohádáme a pak se týden nebavíme. My se vždycky rafnem a zase za 30 minut už je to Tak co, tak pojem, půjdem na to, půjdem na kafe, blablabla. Takže to je dobré, takže to je dobré, že jako my se nějak nehádáme, takže bychom se jako rozdělili úplně na delší dobu a vždycky se to jako opraví. My takový splachovací oba dva. Ale zároveň si jednou říkala, že sice spolu trávíte hrozně času, ale bydlet byste spolu nemohli. Proč by dva byste spolu bydlet nemohli? No, to teď řešíme, že bychom spolu možná jako bydlet šli, ale nevím, my jsme takový, že my jsme oba dva úplně jako raplové na pořádek, ale každý jako z trošku z jiného ohledu. Takže mi na sebe jako jebe vždycky, že ty jsi neuklidil toto, ty jsi tam tamto, blblbl. Ale jako snad, když budeme mít dostatečně velký byt a dostatečně místnosti, tak to bude v pohodě. Když se vrátím k tomu dílu s tím věžcem, tak ten narazil i na citlivý téma. Vlastně u toho si poprvé tam projevila větší jako emoce, se mi zdálo. Narazil na téma tvý rodiny, tvýho tatínka. Umíš jako specifikovat, co teda odhalil a nějak se k tomu jako vyjádřit? No tak já mám s tátou takový komplikovaný vztah, moc jako, já k tomu dostatek k němu jako nějak blízko nemám, protože žeho, se mnou moc nebyl, protože moji rodiče se rozvedli, že mu bylo pět. Mm. A on to tam prostě jako popsal, tak dobře, že jo. Mm -hmm. prostě, já jsem tam seděla, ty absolutně jsem nechápala, co se děje, protože on tam jako cokoliv, co řekl, tak prostě jako dávalo smysl. Že jo, já jsem si říkala, že Jo, takhle nějaký věčtej tady Moje mamka se vykládá karty a tady tady na to věřím a byla jsem jako ještě nějaký televizní pán tady. A všichni, jako, co jsou tam tady jako, do, té doby, tak bylo jako, že jsou tady na budoucnost, že jako, a koho si najdu, koho si nenajdu a bylo to takový jako, že jo, tak to se nemusí stát. Ale když on mě prostě říkal tady tohle prostě z té minulosti a fakt se úplně extrémně jako trefoval do těch věcí, tak to to bylo jako ještě. On ho tam označil vlastně třema, třema jakože Tyran, uh, nejsem se teďka jistá. To byla ta karta, no ty tři karty, to byl Tyran, Oběť a Propojovatel. A uměla bys tady to nějak jako víc, protože ty, ty, do toho vidíš, málo kdo to asi dokázal pochopit, uměla bys to jako objasnit, aby třeba, i se to třeba doseklo a někdo se tě už na to do budoucna jako neptal? No jako, když on vytáhl tu první kartu, ten tyran, tak já jsem tam samozřejmě vlastně řekla jako v tom, já jsem tam jako ty pičo, jsem tam jako, <laughs> jako úplně v šoku trošku. Protože, no je to takový těžký s ním, no, s tím tátou. On jako dokázal, on to řekl i sám, že jako dokázal probouzet v ten pocit ty lítosti a nebo jako toho, ty viny a mm -hmm. takhle, že prostě kolikrát ten táta prostě řekl, že no tak ale to, ty jsi mi nevolala, ty jsi mi nevolala, když jsi byla A já jsem jako ty byla, jako mě bylo 6 roku, jako co já, jako děcko takhle v mladém věku prostě neví, jak mm -hmm. jako pro ně bude důležité jako vztah otec, dcera, že jo, takže jako, no, trefil, trefil jsem tam dost. A co ti na to řekli doma, že jste vlastně v televizi veřejně se tady to odhalilo? No tak mamce, mamce, když jsem jako volala, když to vyšlo, tak jsem jí volala. Ty okamžitě se na to podívej, to je úplně neskutečné. Mm -hmm. Tak mamka jako byla, no jako sedí, sedí, no. Sedí. Táta ten jako, ten mě nevolal, nepsal mi, ale psal jako, že má mě bráchovi a nějak jako jim vyvolával, protože měl měla se osm zmeškaných hovorů a jako poznáme po tak ho říkal, že no já jsem vězda primi teď, blblblbl. tak je nějaké blbé keci, no nevím. Ty se netajíš tím, že si těžce hledáš jako důvěru k novým lidem, že málo komu věříš, souvisí to i právě s tím tvým dětstvím? Jo, to asi jo. Jako já jsem v dětství neměla moc jako kamarádů hodně, že jo. Byla jsem taková, mě, mě jako šikanovali třeba, mm. jako když jsem byla menší, za to, jak vypadám a jako, že jsem prostě divná, no tak teď, teď vypadám a jsem divná a mám z toho něco taky. No, uh, no takže já jsem jako moc že o kamarády neměla a takhle, takže teď je pro mě jako těžký se najít tu cestu k těm lidem a tak, ale pracuji na tom, že ho, zlepšuje se to. Teď jsem tak jako se otevřela mm. i vztahům, tak jako hezky. Ty se docela odlišuješ od ostatních lidí, nejenom vyzáží, ale celkově tvojí osobností. Uh, v kom hledáš inspiraci No, máš v někom inspiraci? Asi moc ne, tjo. jako já se tak inspiruju sebou a v podstatě jako všema lidma kolem mě. A jako tím, tím stylem, ten můj styl, ten je takový inspirovaný takovým tím ženským zahraničním americkým repem, mm -hmm. To jako nevidět na těch nechtech, že jo. ty kamínky na zubech a takové ty jako hodně jako extravagantní věci, třeba ta Ofina, že jo. Mm -hmm. Tak to, to třeba hrozně nosí jako Rico což je moje úplně milovaná reperka oblíbená. Taková alternativní taky. Takže spíš sleduješ zahraniční tvůrce, dá se říct. Já jako v hudbě sleduju strašně moc věcí. Ať už jsou to prostě staré věci, jakýkoliv žánry a taklens, Ale ten female rap, jakože ten americký, tak ten na mě měl jakože dopad takový. A jinak jako miluji českou scénu, jako repovou a takhle. Například? Například, jo. Tak asi můj nejvíc oblíbený česká, tak je asi Hugo Talks. Ten, uh -huh. ten, to dělá strašně dlouho a dělá to hrozně dobře. A občas jako to, to poslední album tam umí, tak v tom, co se jako vidím občas v těch písničkách, v těch textech. Uh -huh. Já jsem taková taky uličnice. <laughs> a pak třeba jako milion plus celý, tak ti se úplně jako rozvinuli. Izomandia to je úplně pro mě jako lirický pán Bůh. <laughs> to, je uh -huh. jako, to je blázen. A Třeba mám ráda jako Brno, tak jako Kalin mm. Stein, to jsou takový kamarádi, ty jsou super, Stein je ještě Felák takový. Mm. A když nebudeme brát jako čistě jenom interprety, sleduješ třeba českou influencerskou scénu, ať už současnou, nebo právě třeba mladý, mladou generaci, která, která se o to pokouší, aby jednou byla na tom místě, kde seš třeba teďka ty a další lidi? Tak jako takovou tu mainstream infoscénu, tak to sleduju, že jo, protože se těma lidma bavím. Mm to tomu jako se ani nejde vyhnout a jako jsou to fajn lidi a děláme, že to sami máme něco společného, takže to jsou jako lidi, ke kterým mám blízko něčím. Ale hlavně, co sleduju, tak jsou prostě jako mladí umělci v Česku. Mm -hmm. Jakože návrháři, make-up artisti a takové věci. A to já mám strašně ráda, že jako takhle... To jsou totiž lidi, kteří přispívají do té kultury a do té v podstatě historie, že? Tady toho, jak se to vyvíjí celý a ty jsi, zmínila právě umělce a ty sama si říkala, že hrozně ráda kreslíš. Můžou se lidi těšit na to, že třeba někdy dáš svůj, nějaký obraz do aukce? Nebo... Jo, to jo. Já, já teď jo, řešíme merch uh -huh. o, s Honzíkem, na kterém jakože jsem taková trošku pišná na to, protože to bude jakože, jakože ty, ty, materiály budou prostě jako recyklovaný a bude to prostě vyráběný, jakoby, nebo jakoby to bude to tištěný ve stejný dílně jako Honzová značka, J Distinction, takže to je tak, jakože to má to tu úroveň trošku. A právě Honza mi bude zařizovat e-shop, vlastně jako web prostě, a tam já budu házet asi i ty obrazy. Já jako až, až se přestěhnu do Prahy, tak já plánuju se prostě přestěhovat, zavřít se, nakoupit si barvičky, plátna, malovat a pak prostě něco hodit jako i na ten web, Můžeš prozradit, na co jiného kromě obrazu a merče se můžou diváci, tví fanoušci těšit od tebe? No tak, já jsem si zda velmi, velmi všimla toho, že ty lidi bavilo hlavně jako ty moje spovědnicové momenty a ta, mm -hmm. ta moje spovědnice jakože byla taková ikonická, dokonce spoustu lidí jsem nazývala královnou spovědnice, to je jako hezký. A, takže já si budu teď dělat podcast, kde budu jako většinou sama, budu tam třeba rozebírat nějaké věci, prostě co, mě zajímají, mě serou a takové věci. A občas tam prostě pozvu někoho, kdo mě zajímá, kdo mě baví a tak. A na to se těším, na to se těším. Dobré, tak já moc krát děkuji. Já děkuji.